Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 14, cvičení 1, přečteme si zadání. Dopište čas na digitálních hodinách. Ciferníky, digitální hodiny. No, Matýsek se tady o něco snaží, já se ještě podívám na jeho kouzelnou tabuli. 11 hodin. Co se bude dít dál? Velká ručička se dala do pohybu a poskakuje po minutách, ale pozor, malá ručička nestojí na jedenáce, utíká, ale hodně pomalu ke dvanáce. Kolik nám velká ručička napočítala minut? Můžeme po pěti, pět, deset, patnáct, dvacet, dvacet, pět, třicet. Jedenáct hodin, to už bylo malá ručička se hnula a kolik minut? A 30 minut. Výborně, už to začínám chápat. Takže 11.15. Malá ručička za 11. 11 hodin a velká ručička napočítala 5, 10, 15 minut. Každá čárečka 1 minuta. Tady 11, 30. Malá ručička za 11. Velká ručička 30 minut. Teď už mi je to jasnější. Tak dopolední čas ukazuje tento ciferník. Dopoledne, čili malá ručička je za osmičkou, 8 hodin, a protože je za osmičkou ještě nějaké minuty, to nám ukáže velká ručička. 5, 10, 15, 20. 8 hodin, 20 minut. Ranní čas a hodně ranní, brzy ráno. Malá ručička za čtyřkou, 4 hodiny. No a kolik minut? 5, 10, 15, 20, 25. Velká ručička ukázala 25. 4 hodiny, 25 minut. Večerní čas, takže pozor. 9 hodin, večer, 21. Dvacet 21 jedna, dvacet jedna. a teďka velká ručička. To už vím, že když ukazuje dolů, tak to je 30 minut. 21 hodin, 30 minut. Odpolední čas, tak tady odpoledne, je to za dvojkou, ale dvě hodiny odpoledne, 14. No a velká ručička, protože ta malá se hnula, takže nějaké minuty, a to nám ukazuje velká ručička na trojku, čili to je 15 minut. 14 hodin, 15 minut. No a poslední večerní čas. Po 7 hodině, čili večer 7 hodin 19. A minuty 5, 10, 15, ale ono to není přesně, je to ještě o jednu čárečku. 15 plus 1, 16. 19 hodin, 16 minut. Tak, tohle už není tak jednoduché, ale já si myslím, že když to budete dělat pomalu a s rozmyslem, že to zvládnete.